Základní a mateřská škola v Hlohovci uspořádala po 5 letech maškarní karneval. Malincí, větší i největší v různých maskách zaplnili sál místního kulturního domu a program si paní učitelky řídili sami. Program nachystali bohatý s řadou vystoupení i hrami pro děti. V úvodu se předvedly děti 4. třídy ve vystoupení Laserová show, které připravili paní učitelky Petra Karafová a Ivana Daňková. Jak vznikl nápad na choreografii, jsme se zeptali asistentky paní Ivany Daňkové. Bylo to takové spontánní, chtěli jsme něco jiného, netradičního. S kolika ti dětmi jste nacvičovali a jak vás vlastně vůbec napadly ty kostýmy? Nacvičovali jsme to se 14 dětma a jak nás to napadlo, také spontánně. Další roztomilé vystoupení měla nachystané třída Sluníček z mateřské školy. Dětem po dobu vystoupení pomáhala paní učitelka Marta Pixová, která také následně moderovala soutěže a motivovala děti k pohybu. Dnešní program s námi připravovala i naše mateřská škola, což nebylo původní tradicí. Já jsem ráda, že se nám podařilo přemluvit paní učitelky z mateřské školy k tomu, aby se podíleli na organizaci, takže paní učitelky nám letos zajišťují jednak soutěže zajímavé pro děti a také výzdobu, tak jsme moc rádi za to, že je nás tady více a že jsme takový dobrý pořadatelský tým. Vystoupili také moderní gymnastky z první a druhé třídy a taneční skupina NCOD s choreografií Kung Fu Fighting. Paní ředitelko, vy máte letos úžasný rok, který jste nazvali rokem pohybu. Co to znamená a co je jeho cílem? V základní škole máme letos rok pohybu, který jsme uspořádali v návaznosti na doporučení ministerstva školství s názvem Aktivní škola. Chceme v dětech vzbudit radost z pohybu a motivovat je k většímu sportování, které přispívá jejich zdraví. A letos nás ještě kromě tady toho karnevalu čeká olympiáda, kterou uspořádáme jednak pro naše žáky a žáky okolních škol a také spousta sportovních činností na naší školní zahradě a školním dvoře. Vy tady máte jednu úžasnou, nebo dvě dneska vystoupily úžasné reprezentantky gymnastiky v rámci tady toho roku pohybu. Takže můžete je představit, kdo to je a co vlastně získali ty děvčata? Takže je to Tinuška Radkovičová, žákyně druhé třídy, která je velmi úspěšnou gymnastkou a je držitelkou zlaté medaile v Českomoravském poháru v gymnastice. Tak jsme rádi, že tady mohla dnes vystoupit a protože nechtěla vystupovat sama, tak ji doplnila naše dívenka z první třídy, Sofinka Jungmanová. Jak jste spokojená s účastí? Účast je opravdu velmi vysoká, jsme za to velmi rádi. Jaké byste měla přání do budoucna? Přála bych si, aby se tradice pořádání našeho karnevalu udržela i do budoucna, aby jak děti, tak i rodiče měli zájem o tento typ společenské kulturní akce. V maskách byly nejen děti, ale také rodiče a někdy prostě celá rodina. Takže milí Čechovi, vy máte dneska tady úžasnou masku, tak jak, koho to napadlo a kde jste ji vůbec sehnali? Zašli jsme do půjčovny, holčičky měly šatičky, ale kluci neměli. Kluci jsou za Transformera a za, nevím, někoho z Hvězdných válek. A paní byla moc hodná a vybrala i něco nám, takže jsme šli s tatínkem za Karkulku a Vlka. Když se akce vydaří, je to pro organizátory velká radost. A v Hlohovci se moc vydařila. Je zatím spousta práce, volného času a týmové spolupráce. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě dnešního karnevalu, paní učitelka z mateřské školky za hezkou výzdobu, pedagogickému sboru ze základní školy za přípravu tomboly. Chtěla bych také poděkovat všem rodičům za to, že se zapojili, že jsou tady v maskách a tím pádem se vytvořila taková hezká atmosféra karnevalová. Také bych chtěla poděkovat všem sponzorům za krásné ceny do dnešní tomboly. Oženil se kominík, vzal si ženu.